Seminář vedl japonský mistr Endo Sensei, který je držitelem 8. danu. Necvičilo se jen klasické aikido, ale studenti se učili hlavně práci s energií, což je v aikido velmi důležité. Jak dlouho aikido cvičíte a jak jste se k němu dostal? Aikido cvičím již 42 let, ale na své začátky už si ani nevzpomínám, protože aikido v té době v Japonsku nebylo moc populární. Po kolikáté jste v Čechách? Zatím po třetí. Jaký je rozdíl mezi japonským a českým aikido? Myslím, že není žádný velký rozdíl mezi aikido v Japonsku a v Čechách. Vy osobně jste byl žákem zakladatele aikido. Co byste nám o něm řekl? Sensei byl velký muž. Řekl bych o něm jen to nejlepší. Takovýto mezinárodní seminář není určitě vůbec lehké uspořádat. Jak těžké to bylo pro vás, jakožto pro pořadatele? No těžký, to je těžký říct, protože v podstatě dokázat sem pozvat Endo Sensei nebyla jaksi otázka jednoho setkání, ale to spíš jaksi věc dlouhodobé známosti a důvěry, kterou jaksi potřeba si nejprve u senseje získat. Čili abychom sem mohli pana senseje pozvat, tak vlastně on nejdřív musel trošku poznat nás, čili jsme museli několik let za ním dojíždět do zahraničí na semináře. Ještě by nás zajímalo, kolik mezinárodních stáží se tak za rok v Čechách uspořádá. V podstatě, co se týče naší organizace, tak je to asi 5 velkých mezinárodních stáží, včetně týdenní letní školy. Co se týče dalších organizací, tak to ještě takových 10-15 větších seminářů určitě za ten rok bude. A poslední otázku budeme směřovat na pana Enda. Co pro vás aikido v životě znamená? Znamená pro mě všechno.